Takže mám tady jeden krátký tutoriál na vyžádání. Jde o zpracování souboru ze zrcadlovky Canonu 5D. Originální soubory jsou soubory MOV. Když se podíváme na vlastnosti, tak zjistíme, že jde o 30 frameů za sekundu, 1080p, je to progresivní video a datový tok je hodně vysoký, kolem přes 40 megabitů za sekundu, což je docela nářez. Jenom abychom přesvědčil, teda, jak jste říkal, že se ztratila kvalita, tak já jsem si tady vložil znovu ten vyexportovaný soubor. Udělal jsem si split screen a když na chvíličku vypnu, tak si to podíváme ve 100%, jak se to tady rozkrojilo. Když zapnu teda tu spodní, tak vlevo je originál, vpravo je ta nová a já osobně teda nepozoruju žádné změny na obraze. Když se podíváme tady na ty vidličky, tak tam teda žádný rozdíl teda nevidím. Nevím, jak je to na televizi, to jsem neskoušel. Ale teď od začátku nějaký ten základní postup ukážu. Mám už bohužel CS5, ale ten základ se v ničem nemění. Já tu mám teda už podporu akcelerace grafické karty, to vy ještě v CS4 nemáte, ale to nevadí. Vytvořím si nějaký projekt, v CS5 už je tady na zrcadlovky vyloženě, jsou tady profily, to vy nemáte, takže vy půjdete na AVC HD 1080p a 1080p 30. Tady vpravo vidíte ty parametry, že to sedí, odpovídá to tomu původnímu. Takže OK. Vložím si tam teda ty surové soubory. Vložím si do časové osy. Když budu chtít, tak si je různě zkrátím. V případě rozstřihnu, přehodím. Pokud budu chtít, provedu nějakou korekci. Například tuto. Můžeme třeba přidat na kontrastu. Jenom lehce. Pokud ten efekt chceme použít na všechny, tak jednoduše skopíruju kopírovat, podsvítím ostatní, paste attributes, takže vlastně každý ten klip teď bude obsahovat stejné video efekty, včetně motionu. Pokud budu nějak zmenšovat, zvětšovat, tak si to vezme taky. Pokud bychom chtěli vyložit jenom ten filtr, tak dám copy a vlastně musel bych ale pak už jednotlivě paste. Takže pokud mám všechno tak, jak jsem chtěl, file, export media, z nabídky H264, vždycky se radši dívám na output, ne na source, protože pokud bychom tam něco změnili, tak to uvidíme v outputu, vidíme tak, jak to prostě poleze ven. Takže máme NTSC, nevím proč, ale tak jo, 2997. Občas tu ještě bývá 16:9, tak překliknu na Square Pixels. A pokud chceme kvalitu přiměřeně té původní, tak musíme dát skoro to stejné, co bylo tam bylo 45 megabit. Takže dáme 45 megabit. Můžeme dát více průchodové, dám teď na rychlost konstantní, zvuk tam není, takže ho exportovat nebudu. Ještě si nastavím, kam to chci uložit.
A teď v nové verzi je tady export a fronta. Budeme používat klasickou frontu. Dynam otevře Adobe Media Encoder a dám start. Tak to je asi tak všechno.